Tento, dá se říci, luxusní autobus pro dálkové zahraniční jízdy nám představili pracovníci technického rozvoje ČSAD KNV Praha. Jedná se vlastně o přestavěný sériový vůz z karosy Vysoké mýto. Vybaven je výkonnou zahraniční klimatizací, pohodlnými sedadly, chladničkou a dokonce videopřehrávačem. Celkové náklady na úpravu, včetně ceny nového autobusu, nepřesáhly 765 tisíc. V této sumě je započítána i poměrně vysoká dovozní daň za sedadla z Maďarska. Zatím existuje pouze jediný exemplář, avšak poslední informace říkají, že už došlo mezi řediteli středočeského podniku ČSAD a Karosy k předběžné dohodě o spolupráci při úpravě dalších autobusů. Jedinou podmínkou je zajištění devizových prostředků na nákup klimatizačních zařízení. V tomto směru by mohly podle našeho názoru pomoci cestovní kanceláře, pokud ovšem o takto upravené autobusy projeví zájem.